Marek, Máš to ještě. zaznamenaný? Ještě přidej. Nepotřebuju nějakou No, pěšťálku. Jo? No? Ale No. nemám ten dech už teda. Ty umíš hezky hrát. No. To je to viděla, když jsem ty harmoniky objevila, já mám 3. Na tom si nám nikdy nehrála. Já mám 3. Jenom na housle. Já mám jednu ještě menší modrou doma na stole v krabici. No, jedem. A jednu červenou má koláček. No, takže jako na mě nemáte. To už jako bude konec, jo? No, Připravená kapelka, no tak počkej, já se jako musím do Smržovky. vzpomenout. Jo, tak ty ne? nemáš A plán. ona se mi namočila, nemám plán. Nemám dech. A ještě se mi namočila chudák tak chlapí. To musím doma natrénovat. No to musíš. Jo? Tady je taky skládna. No vidíš, už to skoro umím.